Čus lidi! Vítejte u dalšího dílu ze hry Minecraft. Ano. A teď lovíme poklad, jakože nějakou pyramidu nebo prostě nějaký poklad Minecraftu. Ano, uvidíme, co najdeme. Takže si položíme na stůl. Nalodět! A jdem. Já jsem to hodil na zem. Dobrý. No. Šedu. Takovou čepicu. Jsem mrkeží. A jdeme někam jdem. Ty jsi mě upředil. A máš to ty. Já jdu pozadu. To je kokot. Já nic nevidím. Já jdu pozadu. Koukej se na mě. Ambra. Koukej se na mě. Lovíme poklad. Takový chobotnic se nebyl takový Jo. vyvěřil. Jedu mezi ně. A tak! Kurá. Ono bude tma. Jedeme za sluncem. My zničili lodičku. Jedeme za sluncem. Kde seš? Kokota jedem. Už jedu. Teda už jdu. Jo, tady je břeh, tak jedu na břeh, pojď za mnou. Ale Jdeme. nějaký roztopek. Anoj. Zničíme ho. Pojedeme potom za sluncem. Já udělám postele. Půjdeme kus tam, ne? A já mám tady kulu. Teď se topím. Teď vám všem ukazuju řiď. Oje. Oh. No, už jsem tady. Tak tamhle vidíte, jak se Dudo No, vynořil ze tmy moře. může. Takže půjdeme někam tamhle. Já si jdu udělat postel. Čemu nám bude postel, když tak tady nikdo nespí? Koho jste ty? A Tam řekli, ještě, že ten den. Ještě budu tady zalil to. počíš? Jo. Dáme se na cestu. Pavok! Au! Dívaní ty mosté jsou tady nějaký silný. Kozety! Au! Mám zapitali, zombík, tyhle, co to je zombíka? To je vesničan. Vesničan, ty vole. Umře. Mám v sobě nějaký kus masa. Au! Pičus, jdem dál. Skoč! Pozor. Zase jedem na vodě? To můžeme přijít. Počkej, já se odpojím a připojím, bo já mám nějaký buk. Čau! Mám buk židle. Zombie! Au! Au! To funguje nebo co? Hele, poušť, už bychom mohli najít nějaký chrám ten pouštní. Je se plavu. Tam to je! Au! Au, Hele, počkej na mě. Co je to poušť? jdu napřed, vole, jedem. Nekonečná poušť. Serem na ně to proběhnem. Cukr. Výborně. Rovnaky. Jo, jsem našel! Co? Jsem našel chrám. Já taky. Bude v příštím díle chrám zkázy. Šajza! Vidíš ten chrám? Ho vidím z dálky.
A nevidím nic. Jo, vidím to. Tady jsem se chtěl zabydlet. Tu máme v příštím díle chrám zkázy, ne? Takže to tady ještě... On tu nikdo nebyl! Uf. Tak, tady to ukončíme. A v příštím díle uděláme chrám zkázy, ne? Tak Jo. čau. Čau.